Hezký den a připravte si chuťové pohárky, protože začíná další souboj kuchtíků a budeme vařit velký dobroty. Je to se mnou Tom a Matěj, kluci, kteří se pokusí předvést, co v nich je. Budou bojovat při vaření klasiky a jak to pojmou, to už je jenom na nich. V souboji kuchtíků mají oba dva soutěžící stejný čas, stejné zadání, ale každý svoji vlastní fantazii. V prvním kole mají za úkol udělat telecí řízek s odlehčeným bramborovým salátem. Kdo si s tím poradí lépe, postupuje. Mě baví vařit už od mala a vždycky jsem to chtěl dělat. Ta kreativita, že každý díl je o něčem jiným a můžete tam i experimentovat. Mořské plody a ryby. Je to, aby nebyly tuhý, aby to bylo dobře vychucený a takhle. Aby řekl pár vodů, ta mezinárodní kuchyně, obzvláště asijská. Tahle škola mě zaujala z toho důvodu, že už od mala jsem se zajímal o gastronomii, rodičům takové mamce jsem se motal v kuchyni, bavilo mě zkoušet různé věci, učit se jednotlivé postupy, takže asi proto, že jsem chtěl být ve spojení s tou gastronomií. Já mám rád italskou kuchyni, protože ze základních surovin se tam dá udělat hodně variací jednotlivých pokrmů, například klasické risotto, které se dá dělat na opravdu hodně různých kuchyní. Kuchařský sen vyloženě ne, já se primárně věnuju hlavně sommelierství, což je vlastně znalec na vína a párování vín s jídlem. Takže pro mě je ideální umět ty pokrmy vařit, abych věděl, jak chutnají, co se tam projevuje, abych následně dokázal doporučit ideální víno. A ještě si musíme představit naši porotu. Dámy zastupuje Petra Kupková-Toncarová. Ta je vedoucí úseku Zdravý svět v hypermarketu Globus. A tak věříme, že se bude zaměřovat právě na to, jestli jsou naše jídla rozumně lehká a zdravá. Hlavním porotcem je František Egr. Pracuje jako šéfkuchař na Spilce a má velkou praxi i ze zahraničních restaurací. Třetím porotcem je Tomáš Pop. Možná ho znáte jako pořadatele plzeňských farmářských trhů, ale zároveň působí jako manažer Národního týmu Asociace kuchařů a cukrářů České republiky, tedy jakési kuchařské národní reprezentace. Jste připravený? Ano. Jdeme na to. Náš soutěžící se rozhodl připravit opravdu odlehčenou verzi bramborového salátu. Říkal, že tam nebude majonéza a já tady vidím, že krájí dvě barvy cibule. Není to něco proti něčemu, míchat červenou a bílou cibuli? Není, já si myslím jenom, že to chce, aby to měl pěkně barevný, pan kuchař. A říká, že vůbec nepoužije majonézu, že řízek je dost tučný. Vidíme tam i saláty jaký, takže to bude asi úplně zase úplně něco jiného, než jsme doteďka viděli. Opět tedy souboj klasického bramborového salátu proti tomu odlehčenému. Čemu vy dáváte přednost? Jak kdy, když na jaře a v létě spíš lehkýmu, ale v neděli a na Vánoce klasika. Zajímavostí je, že tenhle mladý soutěžící nemá namířeno úplně do kuchyně, ale jeho snem je párovat víno s jídlem. Tady v pivovaru se pokouší párovat pivo s jídlem, no pokouší, už to jako úspěšně dělají, takže ono totiž vybrat pivo k jídlu je taky docela fajn, takže může to být nejenom víno, může to být i pivo a taková severská specialita je párovat, nejenom severská, tam to začalo, párovat ovocní a zeleninový džusy s jídlem. Tenhle soutěžící nám o sobě zase prozradil, že je velkým milovníkem masa, prostě do každého jídla patří maso. Co je podle vás král nebo královna masa? Já mám rád krkovici, grilovanou. Klasicky přírodní, nic nevymýšlet. Není nic lepšího než na dřevěném uhlí krkovice. Teď jsem si všiml, že do bramborového salátu hořčice samozřejmě patří, klasická, ale ta hrubozrná, tu tam neznám. Ty si tedy majonézu nahradil hrubozrnou hořčicí? Určitě, chtěl jsem vlastně, aby to mělo podle toho tu chuť, je to tam taková ta moje primární složka a zároveň tak je to věc, která mi bude pojit ty brambory místo té majonézy. Pánové už jsou v druhé fázi přípravy, to znamená začali připravovat maso. Kluci si překryli ty řízky folií. Je to nějaká speciální kuchařská vychytávka? No je to, jednak se to maso tak nepotrhá, vždycky to na tom drží a nemáš bordel v kuchyni, že? To je důležitý. Protože mít jako ostříkanou kuchyň masem, to je právě zase nebezpečí nějaký nákazy. Já jsem si vždycky myslel, že vynálezcem týhletý nezdravý kuchyně, smažení a trojobal jsme my Češi. A oni to opravdu vymysleli ty Vídeňáci. To je jedna legenda, že maršál Radecký někde ochutnal řízek, který byl obalovaný v
strouhanka s parmazánem a normálně klasický trojobal a pak to přivezli do Vídně a kuchař Prej ve Vídni neměl parmazán, tak tam šoupnul jen trojobal a ono to vyšlo. Ale jako smaží všechny kuchyně, čínská kuchyně, že to je na při vysoké teplotě velice rychlá tepelná úprava. Akorát to pak slejvají, že? Takže to ve finále to jídlo není nějak jako tučný, takže se to rychle zatáhne, ale nějak smažení je normální technika praskará. Krásně mají uklizené stoly. Tohle je ale asi to, co dělá právě dobrýho kuchaře dobrým kuchařem. Přesně tak, u toho profíka to musí odsypat. Každá ta činnost, na každou činnost je jenom určitý čas a aby mohli jednotlivé činnosti na sebe nazavazovat, tak je potřeba uklízet průběžně. Neustále, pořád. Ruce si správný kuchař myje 100x denně. Oba dva soutěžící postupovali v podstatě synchronizovaně. To bylo krásné sledovat, jak jim to jde. V podstatě stejně od ruky a teď už můžeme servírovat. Pochutnáváme si na řízku a na salátu, tak jak vám chutná? Chutná řízek je dobře dosolený, ale mám ho trošku tuší, ale to asi tím masem. A salát dobrý. Začali jsme klasickým salátem a asi klasickým řízkem. Co tomu říká šéfkuchař? Salát dobrý, já bych ho udělal trošičku kyselejší, trošičku. Má řízek je tuší, ale je zase krásně usmažený. Má ho opravdu hezky usmažený. To maso je málo naklepaný, kluci podle mě šetří zápěstí, nebo nevím. Jinak usmažený asi je dobře, je docela chutný, no a salát je takový jako normální. Takže jaké to je? Tak já mám řízek víc pečený, ale je dobře osolený a salát na mě je to taková kaše s cibulí. Je to salát takový experimentální, jak chutná šéfkuchaři? Jak bylo řečeno, je to takový kašovitý, mohlo to být třeba jakoby hrubší, kdyby to bylo to. Zelený salát je jenom s olivovým olejem, protože není vůbec ochucený. Rozrejpaný salát, to bych teda nebyl spokojený, kdyby to takhle jedl můj host. Tak já to chtěl prostudovat, že? Jak je to nakrájený a tak, ale je to opravdu taková jako kaše, no, spíš z hořticí. Málo slaná, ne moc výrazná. No a to maso je to asi málo naklepaný, je to poměrně tuhý a občas víc upečený. Ale je to dobře ochucený, je to slaný. No, uvidíme, kdo bude úspěšnější. Klasika nebo experimentální salát? Takže dámy a pánové, čeká vás rozhodnutí, který z těchto mladíků postoupí dál. My to nebudeme napínat. Vyhrál tady Tom, děkujeme. Myslím, že i ta tvoje práce byla dobrá. Měl jsi trošku možná smůlu s tou pánovičkou s indukcí, ale bylo to taky fajn, takže gratuluju. Děkuju moc. Souboj kuchtíků je dobojován. Je jasné, že vyhrát může jenom jeden a tentokrát vyhrála sázka na klasiku. Tady máme vítěze. Tak já jsem se na tuto situaci vlastně strašně těšil, celý se to tady neslo v hodně přátelském duchu, potkal jsem nový lidi z naší školy, s kterými bych se jinak nesetkal. Každopádně trošku tam byla vždycky ta nervozita a to k tomu patří, ale užil jsem si to opravdu hodně. Tak já myslím, že kdyby se vždycky lidi drželi jenom toho, co je vynalezený, tak bychom se nikam neposouvali. Chtěl jsem to zkusit trošku dál, každopádně já jsem spokojený. Přeju ti to, že jsi vyhrál, měl vyhrát ten lepší a doufám, že to dotáhneš až do cíle.